Zdravím vás a vítám vás u svého nového pravidelného pořadu Dvojí metr Patrika Nachera Anep. I když je to černé na bílém, nemusí to být černé nebo bílé. Už dlouho jsem přemýšlel o tom, že bych chtěl voličům, občanům přenášet informace z politického prostředí, ale i z témat, která jsou můj blízká, jako je ochrana spotřebitele nebo politická korektnost. A je to tady. Takže dvojí metr a hned jdeme do toho. Na začátku vlastně popíšu, z čeho bude ten pořad složen. Na začátku bude aktualita týdne, která se bude týkat informací z politiky. Pak to, bude, pak to bude ona ochrana spotřebitele, politická korektnost, dvojí metr, a pak vyberu nějaké příspěvky ze sociálních sítí, které nějakým způsobem okomentuji. Takže směle do toho. Takže v rámci aktuality týdne jsme u první části, a to jsou novinky z politiky. Tam mě zaujaly čtyři věci. Začnu první, chřipkovit. V minulém týdnu jsme se dozvěděli, že už nestačí ty jednotlivé mutace covidu, ale už je tady kombinace covidu s nějakou nemocí, kterou známe, což je chřipka. Začíná mít z toho obavy, že až dojdou ty mutace, eh, tak se covid bude mediálně různě spojovat s dalšími nám známými nemocemi, takže můžeme očekávat třeba covid angína nebo ankovína a, pod, a podobně. Eh, otázka je, kdy to skončí. Já doufám, že už brzo. Rozpočtové provizorium, téma nejenom minulého týdne, ale řekněme posledního měsíce. Rozpočtové provizorium tady 20 let nebylo a je vlastně poprvé zrovna v tak těžkém období, kdy my naopak potřebujeme, aby ty výdaje státního rozpočtu byly předvídatelné. Máme tady pokračující covid, máme tady věci týkající se zdražení energií, a do toho je tady rozpočtové provizorium, a někteří politici říkají, že to vlastně je úplně v pohodě, eh, protože se může fungovat dál, eh, skoro bych řekl, bez jakýkoliv limitů. Tak to tak není. Proto je to provizorium, je to rozpočtové provizorium, a, a, a vlastně eh, ten rozpočet je omezen, ty ví, ta výdajová část je omezená na jednu dvanáctinu předchozího rozpočtu. A třetí téma. Evropská komise zařadila konečně jádro jako čistý zdroj energie, což jsme my chtěli jako Česká republika po určité době a s určitými podmínkami. Za mě je to poněkud čílené, bych skoro řekl, nebojím se toho termínu a probouzí se ve mně ten euroskepticismus, který, který autenticky já mám a nezměnil jsem ho nikdy protože mi přijde úplně neuvěřitelný, že, že, Evropská unie, Evropská komise tímhle způsobem v zásadě dává milodary jednotlivým zemím, jestli teda jádro tam zařadí nebo nezařadí, jestli tam zařadí plyn a podobně. Ale přece každá země je úplně jiná. My nemáme moře, nám tady nesvítí celý rok slunce, není tady větrno. My prostě ty naše podmínky jsou úplně jiné třeba než, než v Dánsku. A my, a my když jako škrtneme uhlí, měli bychom škrtnout jako jádro, plyn, tak jakým způsobem my to tady budeme řešit. Prostě každá země je jiná a je potřeba, je potřeba na to uh, myslet. Takže já jsem rád, že Evropská unie nebo Evropská komise se takhle rozhodla. Na druhou stranu, na druhou stranu mě to přijde zvláštní, že my tady budeme prostě nadšeně tleskat a otvírat šampus na něco, co je docela přirozené. A poslední téma v této části je Novak Djokovic a jeho účast nebo neúčast na Australian Open. To mě zaujalo, tak jsem to sem zařadil. On nejdřív dostal nějakou výjimku, potom mu ta výjimka byla odňatá. Tady se to najdu, já jsem si to připravil. Dokonce byl přestěhován do detenčního hotelu. Pak šel k soudu, ten soud rozhodl, že se tedy účastnit může a v době, kdy my tady natáčíme, tak zatím má povolenou tu účast na Australian Open, ale nějaký ministr pro imigraci tuším se nechal slyšet, že možná mu to zase odejme. Tak to mně přijde úplně neuvěřitelný a je to podle mě signifikantní, to, co se děje kolem covidu, co se děje kolem Novaka Djokoviče, protože Tohle je neuvěřitelné. Když si každý uvědomí, že tyhle špičkoví sportovci jsou v zásadě eh, izolováni od zbytku společnosti i za normálních okolností. Normální smrtelník se k tomu špičkovému tenistovi to vůbec nedostane. Eh, to znamená hotel, trénink, hotel, trénink, zápas, hotel. Není šance. Eh, dokonce i novináři mají občas problém se k ním dostat. Eh, tak já mám pocit, že tady opravdu nehrozí, že by i neočkovaný tenista mohl šířit ten covid. Za mě je to úplně krásný popis té dnešní době a jak se na to dívá třeba Austrálie. A jsme u druhé části ochrana spotřebitele. A tady toho je spoustu, tak já to rozdělím teďka do několika dílů, do několika týdnů, protože od prvního první tohoto roku se toho hodně změnilo. Začnu změnou zákona o elektronických komunikacích. Od prvního první letošního roku už není možné to marketingové navolávání, když nás někdo neustále otravuje a my se ho nemůžeme zbavit. Kdo má zájem, tak se může aktivně přihlásit. Komu by i přesto někdo volal, ať se obrátí na Český telekomunikační úřad. Od prvního první budou také ukončeny všechny marné exekuce u jistiny do výše 15 000 korun, což je pozměňovací návrh, s kterým jsem přišel v rámci nové exekučního řádu. Od 1.1. První také, dojde také ke zličtění humanizaci mobiliárních exekucí. Jsou takové ty exekuce, jak nám ten exekutor tam oblepuje, oblepuje ty věci a bude mít určité limity, u koho tak činit nemůže. Já se k tomuhle postupně vrátím, v tomto díle dám takový výcuc. Od prvního první se také změní pořadí splácení u těch exekucí, kdy se začíná jistinou a pak toto teprve to pokračuje dalšími částmi toho příslušenství. Doposud to bylo opačně. A v této době dále běží takzvané milostivé léto, na které se mě často ptáte, které skončí 28. ledna, kdy člověk má možnost ukončit exekuci vůči veřejnoprávnímu věřiteli, pokud to vymáhá exekutor, tím, že zaplatí jenom jistinu a 908 korun exekutorovi. K tomuhle se detailně vrátím příště, protože je skutečně posledních dva a půl týdne do konce a já bych všem doporučoval, aby to milostivé léto využili. A jsme v třetí části, moje oblíbená politická hyperkorektnost. Tak co se v posledních týdnech stalo. Černoši everest horolezectví rasismus. Představte si, že Everest zdolalo málo černochů, tak se vytvoří tým, který chce napravit tuto koloniální minulost této hory. Takže dneska v zásadě už i hory vlastně jsou rasistické. A si každý o tom udělá obrázek sám. Druhá zpráva, která mě zaujala, že nějaký muž se zamiloval do robotky Emmy a má v plánu se s ní oženit. Tak já mu to přeju, a si ji vezme. Furt to přijde lepší, než že jsem četl minulý rok a mám pocit, že to mám i v té knize, že si nějaký člověk vzal svůj vlastní lustr nebo se zasnoubil s mostem. Tak zamilovat se do robotky mě přijde, že dává větší logiku. Třetí co se odehrálo v těch posledních týdnech, že škola nějaká odstranila z názvu jméno Rowlingové, což je autorka Harryho Potra. Zřejmě jim vadilo, že ona i přesto, že i jak si doteď bojovala pro všechny ty menšiny, takže říká, že existují pouze dvě pohlaví, muž a žena, což si myslím, že si myslí většina, většina lidí. Ale tady to zřejmě někoho tak naštvalo, že ji musel odstranit z názvu školy. Samozřejmě předpokládám, že její knihy ale dál se budou číst, tak se jenom obávám, kdy nastane ta chvíle, že bude odstraněna jako autorka z těch knih. A poslední část aktualit z minulého týdne, můj oblíbený dvojí metr, který je konec konců v názvu. Nedalo se neudělat, použít ten dvojí metr z politického prostředí, protože tento týden se bude hlasovat o důvěře vlády. A tato vláda postavila to své bytí na zeštíhlování státní zprávy, vyhazování úředníků a podobně. A často je to o těch symbolech. že se mají vyhazovat ty úředníci dole, ale ty nahoře, tam ty počty kinou. Tak dvě čísla. Úřad vlády, tam, kde sídlí premiér. Tak zatímco za nového premiéra Petra Fialy bylo nebo bude přijato 74 nových úředníků, za předchozí vlády Andreje Babiše naopak to zeštíhlelo skutečně reálně o 267 úředníků. Tak ať si každý udělá obrázek sám. Stejně tak za dvojí metr lze považovat to, že ta pětikoalice říká, že chce méně funkcí, méně pašalíků, a na druhé straně vlastně rozšířila to množství členů vlády z 15 na 18, vytvořily se umělé funkce. Já jsem to dokonce komentoval tak, že se ta vláda s těmi 18 členy nevejde do té řady. Já jsem se to tam spočetl a obešel, tam je skutečně 17 míst v poslanecké sněmovně pro členy vlády, takže ten jeden bude muset sedět někde úplně jinde. A poslední dvojí metr, Úspory. Furt se mluví o těch úsporách, kde se bude šetřit, kde se bude škrtat. Tak já jenom připomenu, že opozice minulý rok přišla s pozměvacím návrhem, kde chtěli škrtnout 80 miliard korun. Tak bych jim doporučil, aby tenhle ten svůj vlastní pozměvací návrh oprášili a dali ho znovu do placu. Je přece jedno, že předtím byli v opozici a teď jsou ve vládě. Je to o nějakém konzistentním přístupu, anebo je to ten dvojí metr? Když jsem v opozici, tak budu škrtat do bezvědomí a když jsem v koalici, tak to nechám v tom šuplíku. A tak jsem se dostal k poslední části tohoto videa a to jsou zajímavé komentáře na sociálních sítích. Já se pokusím, aby vždycky splnili to kritérium dvojího metru, ne vždycky se to podaří, ale tentokrát to tak je. Tady vidíte vedle mě Pavel Kašník, napsal na Twitter, na to si zvykejme, tak toto prostě pojede, je to jasné zadání od strategu, ano, budou bezprecedentní útoky bez ohledu na objektivní skutečnost. Jakože my opozice si dovolujeme kritizovat, panu poslanci to vadí. Stejně tak, podobně Marek Ženíšek, 09. Sliby hnutí Ano o tom, že budou konstruktivní opozicí, skončily tam, kde je jejich morální kodex. Prstem od marmelády z koblih si neustále stěžují, že na nové koblihy už není. Ano, není a nebude. Napsal na Twitter. No, my jsme v opozici. A já jsem říkal od začátku, my budeme dělat přesně to, co dělala ta minulá opozice, současná koalice. Já osobně se budu snažit eh, konstruk o konstruktivní kritiku. Ale tam, kde to bude ke kritice, a já jsem o tom mluvil před chvilkou, o tom rekordním počtu třeba ministru, no tak to budeme kritizovat. Ale je pikantní, že tito dva politici z ODS a stop 09, kteří kritizovali předchozí vládu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, si už po první měsíci stěžují, že my děláme opoziční politiku. Tak, kolegové, zvykejte si, prostě budeme dělat. Budeme to dělat slušně, ale razantně. No a tím jsem se dostal k závěru. Příští týden se budu věnovat více milostivému létu, protože se mě na to opravdu ptáte a chcete znát, vědět základní informace, na koho se obrátit, co máte dělat a tak dále. Určitě se vrátím k vyslovování důvěry vládě a určitě budu komentovat a najdu si určité pikantnosti z programového prohlášení vlády. Máte se na co těšit. Takže se těším u dalšího dílu dvojího metru a neb, i když je to černé na bílém, nemusí to být černé nebo bílé.